Města Most a Litvínov si nechala vypracovat od nezávislého dopravního odborníka novou koncepci dopravy. Město Most a město Litvínov si nechalo tuto koncepci zpracovat právě s ohledem na to, že se snaží rozvíjet městskou hromadnou dopravu na území těchto měst a cílem je zkvalitnit a zrychlit dopravu na území města Mostu a Litvínova. Časový úsek připadá někdy na konci roku 2026. Následovalo by to hned po dokončení rekonstrukce tramvajové trati mezi městem Most a Litvínovem a i rekonstrukci tramvajové trati tady na Budovatelce. Modernizace tramvajové tratě či nové dynamické řízení křižovatek v Mostě jsou základními předpoklady pro realizaci dopravní koncepce. Stavební úpravy umožní zrychlení tramvajové dopravy a z toho vyplývající další návaznosti. Určitě nedojde k nějaké zásadní redukci linek na území těchto měst, naopak dojde k rozšíření a zkvalitnění ke zrychlení té dopravy. Podrobné informace jako finální čísla jednotlivých linek, jejich trasy, jízdní řády a podobně nejsou v současnosti ještě k dispozici. Rozhodně to není aktuální v této době.